Funguje ti to ještě? Já už moc radši nejdu. Tak nám budeš to. Nepálej prst. Já jsem se mě málem schořili prsty a sněží, bordel. Ty ono fakt sněží, ale krásný bordel. Pohořelej zapalovač. Jo, mám ho. Tak ještě. Jsem rád, že to víte lidi. Jo, mám to. Další jedem. Tu se jede druhá fronta už se jede. Už jen poslední 4. No. Posty. Kdo to udělal? Jenom musím mít taky žihadla. Jo, mám to! Jám. Trošku Matrix. Záda. Ano. Tak šup, tak jedem. Já mám ho! To mám, naštěstí. Kolik už jen? Už jen poslední 2, tyjo. Hej, ono to hoří! Se taví ten plast. Ano. Já mám. Tak další a potom už bude poslední. Toto je předposlední a potom už bude poslední. A potom budou nakonec Římanky a Démonice. Spalilo, co? Mám! Zase Matrix. A toto už je poslední. Doufám, že to bude zase tam ta červená taková tam ta dobrá. Sněží bordel, no. Jo. Tak jo, říš to. Jo, mám ho. Hotovo. Jo, hořel trochu. Stop, no. Jedno stupně.